Ahoj, zdravím vás všechny ve hře Dyson Sphere program. Minulý vlastně v tom díle jsme vymysleli warp, zkoumali. A dneska bych chtěl teda založit nějakou kolonii těžařskou na nějaké cizí teda v nějaké té sluneční soustavě. Já jsem tady si něco připravil sebou, aby jsme teda měli nějaké vybavení. Takže pochopitelně, když tam poletím, potřebuju teda energii, vidíte, já jsem si nabral celkem dost. Některé věci bych tu mohl nechat, ale celkem zatím nepotřebuju tam nějak těžit do inventáře, protože to všechno budeme tahat přes logistické věže. Takže od ty začnu, takže jsem si vyrobil nějaký malý lokální, mám 4. Velký teda mám 3, což by mělo stačit. Nevím, jestli obrazím 1 nebo 2 ty galaxie. No, mělo by to stačit. Tak, tady to nepotřebuju nic z toho. Pochopitelně já tam teda nic vyrábět nechci. Já ten materiál chcem sem dotáhnout a zpracovávat to tady, jo. Ale něco mám, nějaký sklady mám taky, hlavně abych měl sebou hodně buildů. Hodně teda těžařských těch moc nemám, koukám, takže ty jsem, já jsem totiž něco tady zase spotřeboval, že ty si ještě nějaké uděláme. Vidím, že nemám zase količka magnetický, ale to je celkem jedno, on se udělá. Tak to určitě no, protože tam jako, já bych si mohl vzít ale nějaké sebou, kdybych tam potřeboval teda něco málo vyrobit. Nevím, na co tam narazíme, jo, takže víme. Jo, tady to potřebuju, no, tak to celkem, myslím si, to bych ještě mohl nabrát. Protože toho není nikdy dost. Takže ještě si máme nějaký dva štočky. Určitě. Lodě, že jo, velký mám, 20. Mám 30 těch, takže ještě bych si mohl tadyhle 10 vzít, teda abych měl, mám tady připraveno. Tak, malé lodě mám taky, warp mám taky. Elektriku já tam vlastně budu řešit přes tady ty deuteriový vlastně články. A tady vlastně přes ty těch mám sebou teda 12. Což by mělo stačit, kdybych šel na dvě planety, tak myslím si, že 6 na napájení jako základu stačí. A vlastně já jsem dal do té věže, aby mi tam jak teda posílal, že? Tak teda, aby mi, že můžu přijímat potom na té cizí planetě i to, jo, tady ty plavý články, takže napájení by mělo být zajištěno. Tak no, takže já si myslím si, že mám všecko. Nějaký těžební zařízení mám taky. Takže buildy mám taky. Já myslím, že 500 by mělo stačit. Takže se vydáme do vesmíru. Tak a kam poletíme? Na té kapě jsme byli minulé. Takže se podíváme, Thailand, to je naše planeta. Zkusíme najít něco ještě zajímavějšího. Tady je Ruhba. Takže jedeme dál. Tady je naše sluníčko. Já jsem ještě tu druhou. Jak se to jmenovalo? No to je vždycky umění na to najet. No, takhle musím. To je ono. Lota Laire, že jo? Lota Laire. Jo, to jsem si napsal. No tak, ježiš, teď jsem klep do myši, ale se mi to ztratilo. To se omlouvám. Takže ještě jednou. Takže takhle na ní zamíříme. No a energii máme,
Takže to takhle spustíme. Je to necelých 5 světelných let. Takže letíme. Ono se nám to přibližuje. Letíme rychlostí teda 12,5 AU za sekundu. Což si myslím, že teda je hodně velká rychlost. Takže už se blížíme. On nám zpomalí. Takže já takhle proniknu do té hvězdné soustavy a podíváme se. Podíváme se teda, co tady máme pěkného. Takže máme tady 1, 2, 3 planety. Takže podíváme se tady. No tady není nic zajímavého. Já jdu po těch vzácných, jo. Takže podíváme se na dvojku. No tady máme organický krystal a to je přesně ono, co chci. Ještě se podíváme na trojku. No ten máme, že jo, ten těžíme z plynýho obra. To bude taky nějaký plynný obr teda. Takže, a jo, nějaká zelená ta planeta, no jasný, když je tam organický krystal. No, takže na dvojku, jasný, takže si najdeme takhle dvojku, to je tadyhle. Takže poměrně ještě daleko, takže zase použijeme warp. Ale ty energie všetku už moc nemám. Takže uvidíme, jak to... Super, super práce. Stihli jsme to, takže takhle na ní prostě buchnem. Takže pěkná zelená planetka. Takže já potřebuju hlavně ty naleziště, že jo. Těch vzácných materiálů. Tak dáme M-ko. A koukneme, je tady teda i silikon. Klasický. Takže hledáme, hledáme. Nějaký tady. Tak tady máme první vzácný materiál. Teď nevím, jestli to najdu. Já se takhle podívám. No to je úplně na druhé straně. Tak ještě se podíváme. Ten organický krystal taky by tu měl být někde. To je silikon. Si není blíž. Takže silikon já taky ocením, jo. Ten já můžu těžit. Silikon. Možná, že jsem slepý, nevidím, jo. Ale by to mělo být takovou speciální ikonku. Možná, že to má teda stejnou ikonku, no. Koukám, že tady je hromadu uhlí. Tady jsme byli. Jo, tady, helejte. Ne, to je taky obyčejný. Jsem měl rádo, že to bude kousek od sebe. Co tady? Tady? To je ono. To už není to daleko od sebe. Dobrý je to. Takže organický krystal a stalagnity. No teď se musím nějak dostat. Já se také pojem na tu mapu. Je to vlastně zhruba jasný nahoře. Takže bych takhle teoreticky bych se tam měl nějak dostat na druhou stranu. Letíme takhle vlastně na rovník. Dále rovník. Na pól a tady někde, tady to je ono. Tak. Takže já přemýšlím, kde je ten druhej. No takhle podle té mapy to vypadalo, že tady, ale asi nebude. Jo, tady. Takže tady máme organik. A tady máme toto. No to bych, jasný, to bych asi zvládnul. To bych asi zvládnul. Z věží, ne. Takže takhle si uděláme nějaký plac. Dotáhnout jako jo, s jednou. Nebudu stavět asi dvě logistické věže, že jo, to je kousek. Takže postavíme si tady to. Tak.
Dáme si tam letadla. Dáme si tam tyto letadla. Tak. Teď musíme zajistit teda nějaký materiál, takže dáme takhle toto. A musíme mu tam dát warp. Tak. Já to zatím nebudu požadovat, protože oni už by sem letěli ode mě. Ale vlastně proč ne? Takže požaduj. Požaduj. Jde? Už vyrazil. A tu ty ne? Jo, já jsem tam dal, pardon. To je blbost, tuto ne, já jsem si to splet. Ne, tuto. Tuto. Tím bych to asi nenapájil. Proto si říkám, že neletí. No vidíte, a už letí. Tak a teďko teda uděláme nějakou elektriku. Nějakým směrem, to je, no tady je i krude, o, jak koukám, jasný. No. Takže. Uděláme to jednoduše. Jo, dobře. Takže toto. No a takhle mu sem prdneme nějakých 6 tady těch bazmektů, což by mělo teoreticky stačit aspoň na nějaké základní napájení. Tak dáme si sem, že jo. No, můžu to řešit, pochopitelně můžu to... No, jde. Ale oni mi nebudou fungovat. A to já udělám snadno. Tak, oni mi nebudou fungovat ty, protože zatím tady proud nemám, že jo. Ale to není problém, já tam takhle prdnu do jednoho a už to fachá, že jo. Tak. Dáme si sem. A pojď. Ty taky nefunguješ. Co? Jo, já jsem postup. Jsem blbej. Tak ty to tam fungovat nebudou, opravdu. Já jsem postavil tady ty, já musím postavit tady ty. Kvůli, to jsem postavil jeden dál, ale... No. Takže takhle. Už to jede. Teď se podíváme, jak jsme na tom s proudem. No, akorát, nelejte. Tak já mu tady můžu trošičku ubrat, jo, protože to je jako zbytečný. Stejně nemá zatím co, že jo. No, velíte. Tak. No a teď se vydáme teda těžit, že jo. Jednoduchý. Vydáme si tu teda nějaký, protože tam už je voda. Tady vydáme si tu nějaký plac. No. No a teď klasika se shiftem, je to lepší, takže já to zkusím jako sem jich nacpat absolutně nejvíc. Jeden, tak si dáme takhle třeba. No, budu mít poměrně velkou spotřebu, ještě sem dáme taky no nějako. No já myslím, že 6 bude stačit. Tak, kde máme ten? Tady. Takže...
Uděláme nějaký dva proudy, ne? Přepísk. Tak se ulož. Jasný. Nevadí. Děláme to takhle. Tak to by bylo. Teď tam musíme natáhnout nějaký proud. Takže takhle dáme. A víte co? Ono tady vlastně bude nějaký možná i... Ani jsem se nevšiml, jestli ale nějaký... Já myslím, že nějaký tady bude, ne? 110 dokonce, no tak. Tak to... Takže takhle, takhle, takhle. A už to jede. To je tuto. Z toho já budu dělat potom ty karbonový... ty kotoučky, ty trubky, nebo co to je. Takže tady mu řeknu, že teda toto přijmej a... ona tady to naziště asi jenom jedno, jo. To takhle klidně můžu nechat, i když je to jedno, teda tady on by přijímal ještě lokálně na té planetě z ostatních věží, ale myslím si, že tady je jenom jedno, to naleziště. Vždycky je tam jenom jedno, jo, to vzácný. Aspoň to tak bylo, no, tak ještě se potom porozlídneme, ale... Měli jsme štěstí celkem, že to je tady na jedné teda planetě oba dva ty vzácný materiály, takže máme ušetřenou práci. No to je jedno, já jsem to takhle nechtěl udělat, ale můžeme to takhle udělat. Jasný. I když já jsem říkal, že udělám dva, že jo? Ty proudy, protože přece jenom ten jeden by mohl být i málo. Až třeba zvednu ještě tu kvalitu té těžby. Zatím by to asi stačilo, ale třeba to ještě, jo, potom díky tomu výzkumu. Tady mám vlastně dva, ten ještě taky napojím sem, teda. A tady ten zadní napojím sem na tu druhou. Ten druhý proud. Třeba takhle. Až to napojíte sem, přímo, ono se tady někdy odpojí, jo. Je takový, a to dám radši kousek dál. Tak to máme jedno. To máme jedno. A ještě tam máme teda ty... Ten... Někde ten tady je silikon. Tadyhle. Selek. No ještě bychom tam mohli napojit ten silikon, no, i když ten už je dost daleko. Ale jeho 6000, jako jo, to není špatný. Dá jeho 7. No. Těžební zařízení ještě mám. A dokonce bych si ještě mohl nějaké udělat, jako jo. Takže zase tady tu říčku teda chce, nechce. Tě musíme takhle přerušit. Protože bychom se tam nevešli. Tak. A zase jich tam prdneme 6. Jak to sem nacpeme? 1. Já jsem asi přehnal. Trošku to takhle. 2, 3, ještě tady můžeme, 1, tak já, tady se mi to nelíbí, že tady ten teda mi zůstal tam nevykrytej, to zmáš mu špatný tlačítko,
Tak ještě teda zkusíme nějako to, aby, tak, to je ono, teď mám, myslím si, vykrytý všechny. A ještě se nám tam vejde jeden, a těch máme taky 6. A i ta spotřeba, že jo, to víte, jako nebude malá. Takže ještě třeba můžeme prnout, to je jedno, že se to překrývá. Já nebo moc těžit nebude tu ten teda, no. Ale jo, bajo. Ještě kousek, to už je moc. Tak. No, tak kde máme tu věž? Takhle tadyhle za mnou, no, to je v pohodě. Tangents. Já jsem nechtěl v to odklepnout. Jenom plánoval nějaký naleziště, ale já asi stejně nebudu využívat. Tak. Tak tady máme 3. A ještě uděláme tady ty 3. Se mi to tady napojí, jo. Dobrý. Nějakou elektriku zase, takže zase to můžeme udělat i těma bazmektama. Tak a potom si to tady už rozvedeme. Jo, ty jsi daleko, chudáku. Jasně, to jsem u tebe sem nevodat. Tak tě dáme semhle. Něco málo. Nějakou energii. No a už to jede. To ještě musíme napojit. A máme bezpracný krystaly. To je výborný, výborná záležitost. Vzácný materiál. No sice tím lodičkám to bude chvilku trvat, jo? Než sem dojedou, ale tak a ještě jsem totiž jsem si říkal, že bych tady mohl nějaký silikon a někde jsem viděl, že byly dokonce 3. Můžeme se podívat na mapu, myslím si, že byly tady někde dokonce, tady jsou 2. 7000, 7000. Ještě se takhle koukneme jinde. Jinak je tady docela bohatá naleziště železa, jsou tady, že jo. Takže celkem dobrý. Tady jeden silikon je, no ten bych teoreticky se mohl ještě přivést. Když už je to trošku daleko, ale tady jsou 3. Silikon, nebo 2 teda, pardon. Tady je 3. Takže opravdu tady tím směrem. Takže já si sem takhle přivedu proud, to je základ. Takže od toho zase můžu použít teda klidně tady to. Je to takový pracnější. Takže teď si tam dáme tady to. Takže tady to opravdu dosáhne dál. Tak. Děláme si tu nějaký plac. Tady máme jedno naleziště, tady máme druhé naleziště. Silikonu, krásný. Takže si sem postavíme lokální věž. Není vůbec žádný problém.
lokální věže máme. A přejdeme si tam elektriku. Dáme tam nějaké lodě. 25 stačí. A tady bude ruda. Já už to tady jako nebudu zpracovávat, jo. Dáme si supply. No a zase mu tady uděláme těžení. Nebudeme se s tím vůbec párat. Tak, tady uděláme taky těžení. Tak, krásná práce. No a napojíme to do věže. Víte, že ty činnosti jsou furt stejný, ale to se vyplatí. Zdroje mít podchycený se vždycky vyplatí. Protože jak vám začnou docházet ty základní věci, tak to je vždycky průšvih. Protože vás kolabuje úplně všechno. Jo, když vám dojde nějaký motory nebo něco, že jo, no, tak co? Tak vám nějaký odvětví začne, tak na to přijdete, doděláte. Ale jak vám začne, jak vám dojdou tady ty základní úplně suroviny, tak tam většinou jsou potřeba úplně na všechno. Tak, elektriku. No už to frčí. Už to frčí. No a poletíme teda zpátky, kde to máme tadyhle podle šnůry. Natažený. Ještě nějaký bezdrátový přenos elektřiny by to chtěl další zájemnosti. No. A tady mu teda řekneme, už mi tam víc mi toho nevejde, víc surovin, že musel bych stavit další věc. Že teda lokálně mi to scháněj, ale posílej. Takže já myslím, že jsme celkem s elektrikou jsme úplně v pohodě. Jako těch 6 generátorů, to nemá chybu. Takže ty palivo by mě se měli posílat. Jo? Remote, takže to znamená mezigalakticky, nebo pardon, no, meziplanetárně posílej. Toto, že to je jedno. To samý warp, protože oni budou lítat warpem. Tady mám, tady vlastně dole mám, jak je to na větší vzdálenost než 12 a U, tak už lítej warpem. Ale prostě si pohlídej, aby si měl teda tady to, což mám. Jo, on už je přivez. Si se taky posílám, ze země říkám, tím jsem naší planetu, že jo, oběžnici plynného obra. No a tuto tady těžím, to těžím a to naopak lokálně získávej, i když ono asi lokálně, no, to jsem říkal, vlastně se ještě podívám. Jestli náhodou, takže ono to má takovýto ikonky, jo, světlejší zelenou a takovouhle. Jestli to tu někde není ještě jednou, tak je to náhoda. To je obyčejný silikon. O, myslím si, že ne. To je domání silikon. No, tady mám ještě domání silikon. Můžu bych ještě tuto, ale už jsem línej. Takže já myslím, že mise splněná. Já potom za kamerou ještě oblítnu tu druhou galaxii, tu druhou vlastně, že ten druhou planetární systém, tu kapu Andromedy a tam právě bude
tam budou ty žlutý kapičky, tam jako je ten sulfit acid, a pak se to jmenuje sulfit, no to bude něco ze síry. Asi teda, nebo. Takže takhle, dobrý, no, asi tady nic jiného není. Takže nabitý mám. Nic jiného tady nechávat asi nebudu. Jasný, nepotřebuju. Všechno mě funguje. Já teď na zemi hlavně musím Římu udělat to, aby mi tuto a tuto přijímal, že jo. Zatím to tam udělané nemám. Takže poletíme domů. Takže takhle vyletíme a podíváme se, kde je naše... Heze, to není ono. Jo, a ještě jsem chtěl jednu věc. Totiž tam mám napsáno, že můžu do 6 světelných. Otázka je, jestli vidíte už ode mě, jo, ruchty. Jestli teda... Třeba to heze zkusíme, no, až se mi tady to, ale... Aha. Jasný. No, tady nic. Potom jsem ještě hydrogen nepotřebuju. Pak jsem ještě když taky, myslím, dokázal... Vidíte, to už je 10, na to nemám, už to se mi nezobrazí, jo. A já právě nevím, jestli mi to ukazuje jako ode mě, anebo od té... od té mý planety, jo. Tyjo. Tady je jasný fialovej. Proto to chci poskoušet. Delta. To je 10, to mi neukáže. 9. Sargas. No, to by se mi jaký hodilo, to fialový, no. A to furt není ono, no. Nejlepší bych... Já jsem totiž... Ještě i by tu mělo být deuterium, jo, někde jako volně. Který se nechá teda těžit nějakým... Nevím sice jak, ale nějakým způsobem. Epson. To je všecko daleko. Ruhba, no. To tam jsem já. Jasný, takhle teďko to poznám podle mě, protože tu kapu já jsem viděl předtím a teď ji nevidím. Aha, takže to je ode mě a ne od týmí, takže bych tady mohl teoreticky zkontrolovat. Já jsem se díval, tady jsem se díval, to už je daleko, tady už jsem se všude díval. To už je daleko, to neuvidím. Myslím, že to mám do nějakých těch 6. No, nevadí, poletíme domů. Podíváme se, kde ta ruba je. Ode mě, jasný, já se musím otočit doleva. Tak. Takže se zkusíme takhle otočit doleva. Tady je to heze. Takže kde paty jsi? Tady. Takže namíříme k domovu. Jak vyletěl z varpu? Viděli jste? Raketa moje, která jela s zásobováním. Tak a spustíme si varp. Mně tak mi mizí energie dole. Žere to pěkně, no. Musím, myslím, že tam ještě můžu nějaký upgrade na tu energii si udělat. To by bylo dobrý, no. Protože vidím, že to mám já mít jen tak, ten dolet. Budu mít. Tak ruchba je moje sluneční soustava, ano. Tak teďko ruchba 3, že jo. Takže letíme. Ups. Krásná práce. Tak teďko ještě si... Pokusíme to ještě drobet? Ne, to už nejde. No hlavně nemám energii, takže já to budu muset takhle nějak zrychlit malinko. To taky žere energii, ale podstatně méně než ten warp. A už tam doletíme.
Takže jsme doma. No a já teďko si ještě tady teda na věži, jestli budu mít nějakou volnou, když tak budu muset postavit novou, která bude teda přijímat ty dvě vzácné zážitosti. Já mám zatím jenom dvě, takže se podíváme, jak jsme na tom. Tady mám jedno místo volný. A tady mám dvě místa volný, ale já jsem chtěl ještě potom jeden ten... Ale já tady vlastně nic nepotřebuju. Takže dáme sem tuto. Takže já přijímám toto a pak můžu přijímat toto. To znamená, požaduj meziplanetárně, jde a už to jede. A poskytuj lokálně. A to samý zelený. A už to jede. A už nemám žádnou loď. Tak, no a teoreticky teda já teďko, teď mi to tady stojí, vlastně toto nepotřebuju vůbec. Jo, vůbec to nepotřebuju. Nevím, co s tím provedu, jestli to úplně zruším. Když jsem se s tím tak stavěl, anebo jestli to jenom přeruším. Asi to jenom přeruším, jo, já to nebudu bourat. Kdyby náhodou něco, že jo. Protože mi to stojí, protože nejede výzkum, jo. Až pustím výzkum, anebo až začnu budovat, myslím si, že budu potřebovat, až začnu budovat teda Dyson sféru, tak je budu potřebovat, no, myslím si, ty zelený. Ale ty teďko právě potřeba nebudu, takže to takhle odpojím. Protože bych je měl tyhle ty zelený teda krystaly tahat. No a na ty druhý já teď přemýšlím, jestli mám dvě možnosti. Buď udělat úplně novou produkci, kde já je vyrábím. Já se musím vrátit, já jsem to přeletěl. Tady. Jo? Ne, tady ne, tady dělám kostičky. To žlutý taky potom nebudu potřebovat, to já jsem zatím moc nestavil, jsem viděl, že... Ale kde já dělám... tady ne... Jo, teďko kdybyste mi za... Jo, to je na druhé straně taky, jsem blbej. Tady, takže tady ne... No už to mám chaos, jako jo, už to mám chaos. Víte, co myslím? No takový ty... karbonové právě trubky. A to jsou, to je chemička, ne? To jsou chemičky. No tady, já myslím, že to dělám tady. Ne, tady dělám. Tuto. No, je už to docela problematický něco najít, teda. To jsem to dělal dávno. To je dobrý. Takže tady ne, tu už jsem daleko, tam taky ne, tady taky ne, tady dělám to, já jsem tady nedělám nic. Tady dělám toto, tady je to jasný, tady, teď jsem viděl, to tady někde je. To jsou oni, to mám tady blbě teda takhle hozený, no, ale zatím, no, já jsem to překouk. Takže teď je otázka, jestli tady tu výrobu změním. Protože já tam pochopitelně můžu dát teďko místo tuto. A nebo jestli toto zachovám. Zase jako tam, že to jenom tady odháknu. A udělám tu produkci jinde a tuto si nechám v záloze, kdyby náhodou tam to třeba došlo, jo, ten materiál, nebo nevím prostě. Já
jasné. Tak já to takhle zatím odháknu, aby mi to nevyrábělo. A to se rozmyslím a udělám. Ale to udělám za kamerou, protože já už nebudu zdržovat. A příští díl bude zajímavý. Myslím si, že bychom měli začít stavět Dyson sféru. Jo? Protože proč? Protože na to zelený kostičky nepotřebuju. Pak až tady teda, ale to jako... Dobře, to až potom budu dělat ty plochy, teda odrážecí. Ale já vlastně tady to už můžu začít dělat příště. Nastřelovat tu Dyson sféru. Tady těma stavebníma prvkama napřed ji prostě musíme vybudovat. Takže jo, no a zelený kostičky taky nejsou daleko, že jo, no. A na to já všechny prvky mám, jo, jak ty mikroprocesory, tak ty zelený tady ty lens, jo, takže to taky není takový problém. To můžu klidně pustit hned, ať se nám to zkoumá. Takže to by bylo příště, tuto já už dorazím, dodělám, ještě si poletím na tu jednu, na tu kapu Andromedu pro ty žlutý, udělám toto samý, co tady. Vidím ještě, jestli tam byl nějaký jiný materiál, tak tam pochopitelně ho nechávat nebudu. A jinak, jak jsem tam právě ten silikon zelený, tak už na té planetě, tady na té mé, vedle, jak vlastně těžím silikon a zpracovávám, tak na té ruchbě vlastně jedna u toho sluníčka, tak tam už jsem permanentně udělal právě, aby mi když tak tu surovinu ten silikon přijímal, takže tam už by to mělo frčet, tam už by měl přijímat teda z té planety, no. Já jsem se nevšiml, jestli už to tam fungovalo nebo ne. Dobrý, takže to je bylo všechno zase. Mějte se hezky, děkuji za přízeň, za sledování a za lajky a zase teda příště se na vás těším teda. Takže čus.